Odpovídám na vaši otázku, proč se mi nepovedlo prodat ten Days Gone. Nepovedlo se mi to kvůli toho, že ten chlap, který v tom obchodě byl, tak mi řekl, že vlastně už to nemůžu prodat, nebo že to nemůžu prostě prodat, že už to má hodně té hry, jakoby v tom skladě asi, a že prostě, že to nemůžu prodat, ale můžu to vyměnit. No tak jsem to vyměnil za PUBG Mobile. A vlastně, co myslíte? Šlo mi to? Nešlo. Nebo jakoby asi to půjde, ale ne hned, protože ono to tam po mě chce něco, že se to má platit ta hra, takže vůbec nevím. Při nejhorším by se to buď muselo jít vyměnit, protože já nebudu platit za nějakou hru, kterou si můžu zahrát v telefonu. Takže doufám, že ti tahle ta odpověď stačila a zas u nějakého videa. Jinak ještě chci poděkovat za 3 odběratele, jsem moc nadšený, že se mi to tam nasazeli úplně. A doufám, že to půjde výš, tak dej like, odběr a zvaneček, 3 krásné věci a my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Zatím se měj, čus!